Proto já vás vítám u nového videa ze hry Fortnite. Dneska tady máme challenge, že střílím z každé zbraně jenom jeden náboj. Už jsem si to označil a padáme na dům, kde není sice moc věcí, ale aspoň tam nikdo tam nepadá a je tam klidný autem a pak poletíme, pojedeme sem. Nakonec jsem tam nemohl spadnout, protože tam padaly dva klipci. Tady jsem spadl někam, nevím kam. Hledám za ní něco, ale tady asi nic nebude. Nahoře jsou 3 typci. Tady se zaemutuje. Ne, tak na to. Tam je něco. Máme tady ještě pravidla, pardon, to jsem vám zapomněl vysvětlit, že baseballky, ty subzerové rukavice a ten paprskomec můžeme používat nekonečně. Vždycky, když vystřelíme, tak musíme třeba, když vystřelíme 2krát, tak můžu vyhodit i tyhle 2 shotguny. A když vystřelíme tolikrát, kolik je tady, tak musíme vyhodit skoro celý inventář. Takže na to si musíme dávat bacha. No, ale to nebudu hádat. Já jsem takhle zaběhnu. Vypadá boreček. Zrovna. Jdeme! 3. Dobré, poberu starého zbraně. Toto zrovna vyhodím. Toto taky. Tak. Máme teda. Máme. Načil. Tak první kill. Easy. Tady asi teďka ještě vezmu holotwistera, nebo to ukaž. Holotwistera vyhodím. Tady ještě můžeme vzít tady toto. Ale to je dobrý. Ne, jsem dement. Čekat. No, tak já budu muset vyhodit celý inventář. Aha. Bum, vyhazuju. Tady je, no tak to musím se vyhodit. Jdeme i toto. Tady toto poberu. Tak. Toto vyhodím. Toto vyhodím. To je 8. A mám to vyhodit. Tady jsem na to jsou dobré pomůžet. No, to není dobrý. A dobrý, nedej bok. Ne. To bylo docela GG. Bro, Lukanto. Bro, Lukanto. No nic. Co se dá to říct? Co nevejde vůbec třeba. Cheater. No, to jsem to anda. Je tak je cheater. To bylo ale dobré. Tak je další hra. Mám tady Ameriky. Come on, Naruto. Skáčeme do města. To byla sranda, že tady přijdeme jednou do prostředka na 5 Titagros. No, to by bylo hodně divný. Kdyby se nám nespadlo toho Titagros. Kolik jsem padal lidí. No nic. Jsou celý den. Tak já letím tam na ty bodky, protože já tam nebudu padat. Tam je 3 triliarda lidí. Nebudu padat sem. Tam aspoň bude.
Něco jsem tady viděl. Tady to strpí. Máme hodně sudy. Se mi líbí. Uberám to. Takhle zničíme. Tak tady hnedka vedle. Jo, to tam, já jsem úplně doma. Tam. Borec. Já jdu pokoksovat. Brosky. To je sra. Kolik jsem ubral? Mám možná, ne? Má nějakých 20. No nic, tak jsem teď dead. Nemůžu používat teď jenom pickaxe. Tak dopadáme na baráček a zase tamhle. A když tak vám hodím, nebo vám tady řeknu můj nick, nebo můžete tady dole vidět. Tady toho, no, tak jsem to označil blbě už. Padáme zase sem, když to nevyjde, a jestli tam bude někdo padat, tak padáme tady. Jo, padá sem Boris, tak dále, tak sem. Tam je dobrý, že tam je, no když tam není dobrý, když tam je hodně bloků. Tak, tady je čas, to se zaletím. Tady jsou 2 čestky, no tak to jo. Tak to beru. Launchery. A 2 zbraně. Každý jeden náboj. Já jsem to nazval takhle. Vezmu takhle, aspoň to bude schůdnější. Yes. Yes. Jsem si viděl rychle, ne? To je dobrý, jak to můžeme naskákat. OK, vyhodíme to. Vezmu si to je zrovna placený záchod. Baron tak. Tak to se nelíbí, je to nás vzalo až tady. Tak já si to hodím jenom takhle, ten lámečka, tak si můžu proletět. Jo, jako máme teďka, můžeme docela hodně střílet. Tak jo, už se nám to možná za chvilku povede, že budeme muset střílet. Oh! What? Nebo cože? Kde? Kámo, tamhle. Čtyři náboje do těla. Hello! Hej, lol, 3 hry. Každá hra po 3 minutách, nedávám to. Lidi, napište, jestli je tohle vzácný. Já si to docela bojím, počkat. Tak to vidím. Já se docela bojím, jestli to není nějaký tryhard, ale to podle mě nevím. Já se v tom teďka možná neznám, jsem se teďka začala nedávno hrát, ale pohoda za mě. Hej, brosky mu zkazím náladu. Jak tohle vypadá? No, na to nejde moc. No nic. Tak jo. Džup. Takže padáme zase Seaport City, nebo jak se to jmenuje? V vodě, jakoby boss je ve vlaku. No nic, to bylo podle mě nejtěžší trezor
je ten vlak, a nebo je těžší a možná trezor, kde je vlk, ale trezor na vlaku, kde je vlk, no to jsme všichni daleko. Protože než ten vlak otevřeš, chvíli trvá. To je rozhodně těžší, protože vlastně ty blbosti můžou odpálit. Ne, asi naopak. No. Bro. Teďka mě to jak neposlouchalo. Dobrá, mám další věci. Při téhle challenge je to fakt dobrý mít spíš zbraně, než nějaké hýly, podle mě. Nevím, jestli to někdo v Československu nebo zahraničí udělal. Fakt nevím. Jsem si to prostě vymyslel. A zatím si to radši vezmu, tady to. Tady náboje, radši. Já ty náboje teďka ani možná budu potřebovat za to. Tady hnedka mi někdo vcípl před očima. A ne, vraz, prostě. Dát. Dolů, prosím, bez boku nevím to. No, škoda. To je tady. Tam tady jen padla legendární česta, já bych byl mega naštvaný. Když normálně hraju, bych jsem mega využil. Já jsem doma, já se vezmu takhle. Já hraju radši tam tu, tady tuhle brokovnici, co jsem teďka hodil, tuhle, ale tahle je dobrá na ty útoky a ty útoky prostě, protože tady se aspoň tam u té zbraně to střílí dvě za sebou. To je to horší na tom. Teďka vidím tady borce, tady je boreček dole. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. A nic. Teď to musím popracovat. Mám 5 věcí. Jo, mám 5 věcí, to je v pohodě teďka. Bych si strašně vzal tu zelenou pistolku teďka, ale já nemůžu. Můžu mít teďka jenom šedou. No nic, ale dobré, máme kill aspoň. Zkuste podívat na tu loď, jestli tam třeba není něco lepšího, co byste mohli říct. Když tam jsou ty barely, tak ty se rychle zničím. Co? No, já jsem si na to něco apického, třeba rukavice nebo něco. Rukavice mi bude taky stačit. Bom. Bom. Starání tak po... Yes! Teďka jsem fakt rád až za tu zelenou pistolku. Matru mám, dobré. Dobré, tady poberu ještě. Tady podíváme. Auto. Nakonec to nebylo auto soupeře, ale nějaký jiný auto, který jsem zabral místo toho trestného. Tamhle borec. Tohle neplatí, jako když dám 2 náboje, takže to by bylo moc jako divný. To budu na něj na blízko, takže 3krát jsem do něj vystřelil. 4. Takže vyhodím tady 4 miníčko. Vezmu toto. A metkyry. OK, zatím se nám to dobře rozjíždí, ta hra. A tím ta hra vypadá hodně slibně, abych jsem řekl pravdu. Já tady pozoru motorku. Podívám se na motorku, dobré, tak dělám.
Kdyby tam třeba bylo. Jak vystoupím. Teďka neukazuje, že mám vystoupit. Je to. Ne. Chci vystoupit. To jsem zapomněla. Jste neviděli. Si vezmu místo tady toho. Auto, to si taky rád vezmu. Jako, jestli dáme vina, tak jako komplet challenge hotové. Ale to asi ne. Dáme dneska pár kol, ale uvidíme, jak na tom budeme. Dal jsem si radši oranžádu, tady toto jsem tady zaparkoval a jdem do fightu. Naše auto, jak se nepřežilo, snad to Epic Games tady nechá. Tak jo, jsme bez auta. No nic. Baseballka. Protože to jinak nešlo. Tak pobereme něco hezkýho. No, tak nebezpečně pobereme. Ne, to se nevěděl. Dálka. Pobereme už tak nějaké sakra. No nic, nevím. Máme tady návštěvu. Kolega. To stejný auto, nice. Já nevím, jestli mám odjet, nebo jak se mi dostat. Zavedu tady do toho. Schválně. Teďka mi napadlo dobrá věc na tu challenge, že půjdeme jenom v autě. Tady se fajtí, to je dobře. Tam dobře tady je fajtí, ale to je ještě fajtí. Můžu dostat vstoupit? My jsme odjeli tomu borcovi s tím autem. Kde jsme odjeli tam? Někde tady. Nevím. Sám musíme. Jeden po borcovi. Je tady, aha. On se snaží ke mně nastoupit, já to vím. Kdo bude dát? 10. Ok, tady se posledně střílí víc. Týmují nebo co? Na týmu. Jo, oni týmují. Jeden dodat. Nic moc, ale nemám. Ten druhý asi chcípl. Jde to takhle? Jo. Tak. Máme jít na ostrov. Já nevím, jestli mám jít rovnou na ostrov, ale bojím se. Tady je, ale týmovali.
Dobře, jdu na něj sniperkou. Dvakrát jsem vystřelil. Dobrý. Mám super potřebu, hezky. Děláme si, co má ta borka. Hezké. Tak si je, mám medkit, si poberu. Subzerový rukavice, totiž. Já se nechám teďka tu bezbloku, to budu potřebovat příští challenge, subzerový rukavice. Tak jdem. Nikdy mě nechtějte jako... Já se zajdu pomávat rovně. Já to mám takové ten mořské automat. Teďka tam zrovna je moc dobrý, ale tady něco bude. Tady teďka můžeme do fight, jo, zrovna. Medkit, ten si poberu, ale rád teďka. Ten se mi hodně hodí. Top 11, teda top 12 jakoby. Nebo 115 jakoby, takhle si to dá říct. Ale jsme 12 jakoby. Takže ještě 11 tak to prchám. Okay. Já budu mít... teďka úplně mi to teďka vypadlo. Landing, myslím. Tak nevím. Čekat, tamhle potřebám. Jo. Hop. Potřebuji auto. Jsem ho mohl vůbec utočit. Jsem tohle. Kamo. Damínka. Tam bude určitě auto. Tak hodně střílí docela, no. Tam tady musí být 100% auto, no. Kde to bude? Dobre, 24. Dat. Dobra, mám 2 vyhozený. Dobré auto. Tady si koupím medkiry zrovna. Čas lidí. Tak jo, závěrečný fakt. Asi budu na tom ostrově. To mě docela zajímá. Jsem přesně uprostřed skoro toho ostrova. Já budu takhle společně tím štrem. Já pojedu radši nahoru. Nahoru tady na to skvělé. Tak co? To se ještě. Já se teďka ale strašně bojím, že nemáme ven. Jako tady hraju hodně dlouho. A jako tahle hra je jako hra, jako dlouho. Jsem jako pravdu. Baseballka, nová, nice. Teďka je to hezký český, bro. Petardy brosky.
Aha, my musíme už jít zase. Instagram. To by byly na stovku. Si nejdu na stovku. Nejdu do fajku. Já najdu do fajku. Jsme top 5. 4 Magory jsou taky, no. Já se bojím, že já, když si to udělám do té top 2 těžší s tím střílením, takže to nedáme. Ne, já se fakt dělám, tak asi to nebudem dělat. Ne, já nevím, jak na to. To bude dlouhý. Jo. Jest 84. To bylo ve 7. Vyhazujem metky. OK, ale tak jestli borec tam jako je furt za tou zdí, tak co bude? 84 jsem byl borec. Ale tak jestli to má, tak jako to nedá. Já mu tam vedu. Jo, mi zde to dvojka! Mám se vyfajtit, bro. A teďka už nebudu vyhazovat. Teďka už jdu zrovna fajtit. Hello. Bora, boy. Maximálně trošku ten metky dám. Jedeme bomby! Yes! Po 2 hodinách natáčení a po 2 hodinách hraní. Yes! Tohle pošlu borcovi. Bum! Jak na pána jsme to dali. Tak já doufám, že se vám dnešní video líbí, tak jestli chcete další takovýhle videa, tak dejte like a odběr se zvonečkem a zatím čus!